Nyní se podíváme, jak si uspůsobit prostředí GIMP tak, jak s ním budeme pracovat v hodinách. Já se budu snažit prostředí přizpůsobit bitmapovému editoru Adobe Photoshop, včetně klávesových zkratek. Nejprve si tedy stáhnete aplikaci GIMP, můžete si nainstalovat desktopovou verzi nebo s portable.apps.com si můžete stáhnout portable přenositelnou verzi. Dvojklikem dám nainstalovat. Jo, přenositelná, nepropisuje se do systému, vytvoří si vlastní adresářovou strukturu, kterou si můžete uložit na flešku, na cloud, kam chcete. Já už mám nainstalováno. Vytvořil jsem adresář GIMP Portable a dvojklikem zapnu. Jedná se tady o open sourceový projekt. Jo, je legálně k dispozici zdarma. Výhodu oproti předešlému pokusu, kde jsem se snažil využívat takzvaný grafickou nastavbu Photogimp, tak já si ho teď udělám sám, tak má nevýhodu tu, že při nové verzi můžete o to přijít, nebo tak je lepší, když si to můžete nastavit sami. Tak vypadá defaultní nastavení. Můžeme tady vidět panel nástrojů, vlastnosti nástrojů, záložky layer, channel, spát. Nyní se budeme určitě bavit. Nejprve si změníme jazyk. Jazyk si změníme interfejsu, dáme si češtinu. Ale samozřejmě můžete využívat angličtinu. Musíme restartovat aplikaci. Už vidíme, že je český. Já si nejprve a i ty vlastnosti přetáhnu na vzorný pole. Táhnu si ho na leuštu, abych se mi vytvořila vlastní. Kliknu přidat kartu. Přidám si kartu zde, bude to historie změn. Takže zde se nám bude ukázat každý krok po kroku. Já tu pravou kartu tady odpojím. Ne, tak já ji musím uzavřít jednotlivě. Zavřít. Podíváme se do nastavení, do předvoleb. Máme na motiv. Můžeme si tady měnit motivy. Jestli chcete šedé prostředí, světlé je na vás. Barevné ikonky, jestli chcete. Já si tady klidně nechám teďka barevné. Velikost ikon já si osobně zvětším. Panel nástrojů, si chceme tady záhlaví. Panel nástrojů, můžete si vytvářet vlastní skupiny přes tady tu složku. Já si tady přidám všechny. Kdybyste chtěli vymazat tu skupinu poznáte, že tady má takovou šipičku, pravým kliknutím se vám vlastně zobrazí možnosti. Kdybyste chtěli vymazat tu skupinu, tak stačí, že odstraníte jeho vnitřek. Ono vám tam zůstanou ty možnosti, ale zmizí jen ta složka, nebo ji můžete vlastně schovat, celý ten nástroj. Dáme OK. Já si tady do libosti třeba nechám na dvě lišty tentokrát. Tady tu kartu já si odpojím, respektive zavřu. Historii dokumentu si tady necháme, tady se nám ukážou, můžeme si samozřejmě přetáhnout dolů. Ukážou se nám tady v té historii všechny zobrazené třeba dokumenty. Histogram si přidáme, což je graf jasových četností. Přidáme si barvy. Po případě si přidáme ještě navigátor, navigaci. Což nám slouží pro orientaci, jsme viděli,
kde se nacházíme, když budeme vkládat obrázek. Tak. Základní prostředí máme, jak jsme chtěli, předvolby. Já si tady můžu ještě u vzhledu si vypnu zobrazit hranice vrstev, já to nevyužívám, můžete si to nechat, to znamená, že při výběru je nějak barevně označená, mě to mate akorát, ale to samozřejmě na vás. A tím máme hotovo, ještě si naimportujeme klávesové zkratky, v předvolbách si uložíme opět v nastavi, jasně, v volby nástroje, uložit volby nástrojů, OK. Zavřeme, půjdete na stránky, který mám který jsem vám nazdílel, a stáhnete si tady soubor, přes pravým dáte vlastně tu stránku, naleznete si PS menu RC pravým, dáte uložit jako TXT. Já si vlastně tento soubor uložím, nakopíru do schránky, půjdu do toho GIMPu, do data, GIMP, překopíruju, naleznu si menu RC, tento soubor si smažu nebo vytvořím kopii jeho, tam pravím, přemenuju PS, musím odstranit a příponu TXT také, zeptá se vás to, že nemáte žádný příponu, nevadí. Tak, zapneme aplikaci, dá by fungovat, ačkoliv je na stránkách napsané, že to pro verzi 2.8 funguje i pro 2.10. Klávesové zkratky by měly být hotové. Já když si tady vyzkouším, výběr. Tak, s kontrolem D ruším výběr. Tak, a tím jsme hotovi.